Já jsem Kamil. A já mám pro vás takovou hádanku. Co byste dělali, kdybyste se dozvěděli, že dneska večer nastane konec světa? Vy jste mě zachránila. Proč? Žádný zítřek neexistuje. My žijeme bez následků. Dejte nám peníze. Jo! Jo! Já se nepřeju, aby mě takhle někdo strašil. No, reklamu, nejtam reklamu.